Já se koukám na Ačko, možná tady. Já se koukám jenom na pouk tady. A tady Ačko? Hele, hej, hej, hej! Okay, nice. Jdeme na poslední zápas pátého kola a ta otázka, kterou tady máme, uvidíme, jak dlouho ji budeme moct pokládat. Během Masters také zůstane Suba neporažená. Běžím, běžím, followuju. Nemá Ghost, jde tam Azir. Azir nemá moc mana. Pod move. Nemůže nic dělat. Okay, koukám se, koukám se, koukám se. Já jdu. Je tam sám, by the way. Tak jak skočnu mid. Já pušu, pušu, už tam. Měl být free. Nice one. Můžeme dát něco. Mluvou tě nárka, mluvou tě nárka tam. Takže taky dobrý, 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 dobrý. Já to okay, tak jako chvíli. Oni jíti, oni jíti, oni jíti. Tady jsou dvě všichni. Jep, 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 jep. Já do toho udera. Udera, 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 udera. Udera, udera. Baron, baron, udera, udera, udera. Udera, baron, jo. Udera, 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 udera. Já mám ačku. Tak baron, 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 baron. Hele, já dovin, dovin, dovin. Ok, já se koukám. Azir má učko, Azir má učko. Azir má učko, koukám se. Kamil tam bude dřív, Kamil tam bude dřív. Koukám se, Azir, Azir. Azir, Azir, Azir. Ok, první tady, první tady. Udyr, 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 kam to mít? Pokoukám se, pokoukám se, pokoukám se. Já můžu přesunout na to zev, přesunout na to zev, jo? Ok, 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 pokoukám se na tebe. Tam Azir. Můžete na topu, můžete na topu, můžete na topu, můžete na topu. Ne, vizi, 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 nic nevidím. Měl jsi stát ten buši. Máš, za kolik máš kulou, ne? Já mám. Já můžu teď, já můžu teď. Ok, první tady. Ok, Kamil, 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 Kamil. Patience, koukejte na mě. Tady se dívejte na mě. Dívá se. Pokoukám se na Arkana. Ok, first target, first target. Já mám ulti na dva. Ok. Mám, jsem na Z. Ok. Ok, Azir, Azir, Azir. Azir, Azir. Azir! Jsem tady, běžím, běžím, běžím. A robot do bazy. Suba bere 15. kill a definition out hru v krásném podání. Jejich hra vypadá tak snadno. No a zatím neporažená Suba teda bude čelit Vikingy Creek v tomhle souboj koučů, jak to bylo nazváno. Dobrá tedy, dobrá. Ok, go now, go now. Ogrej se to, ogrej se to, ogrej se. Jo, jo. Yeah. Napsa, grej se, ok. Ogrej se. Teno. Kajtěm, jak se ně? Jo, flash, double flash. Můžem to blue, můžem to redka udržet? Grej se, grej se, grej se. Můžem to redka, můžem to redka. Rel, rel, rel. Já to musím slavit, nemáš kodrby, máš kodrby, by the way. Ok, jsem rezi, jsem rezi. Vladimír. Ty vole, jsem. Ok. Real, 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 real. Ok, můžeme jít zpátky na venku. Ty můžeš do Grace? Pojde Ignar, můžeme, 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 koukám se, čekám, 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 bude první, nespí, nespí. No, cipo, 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 Flash, on má půl ještě. Mám, budu mít W, budu mít W. Já se koukám na Ačko, možná tady. Já se koukám jenom na pouk tady. A tady Ačko? Hej, hej, hej! Okay, nice. Gnar je v tom. A je TP, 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 já se koukám, na mé TP. Protím za ně, protím za ně, protím za mě. Ok, ok, to Grace, se, to Grace, se, to Grace. To možná, to jsem se. Ok, pojďte Grace, Rel. Vlad, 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 no, můžem. Jo, ty vole. Já se může dívat, díváme se na mě a já se dívám na Zengage jenom, jo? Nemají bejt, můžeme dát. Kdár nemá Megu. Kdár bude mít Megu za chvíli, kdár budu mít Megu. Budu si dívat, jo? Kdár nemá ulti, kdár ještě nemá. Já se můžu koukat na flash, já se můžu koukat na flash in. Okej. Můžeme gage dělat. Kde jsi na flash? Ok, Vlad má ulti, no? Jsem na Gnarovi. Vlad je na ulti, nej, Vlad je na ulti, nej. Jsem na Gnarovi. Já taky. Pokud jsem Gnara. Kde jsem teďka? Ok, Vlada, můžu Vlada, můžu Vlada. Dobrý, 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 dobrý,
pozici, ale bohužel Esuba už tentokrát nedá soupeři šanci. Tentokrát moc dobře věděli, co musí udělat pro to, aby tohle zvládli vyhrát.